Dobrý den, přátelé, vítáme vás u dalšího dílu Podělí svého kamaráda. Minecraft, můžu to být nacista? Nice. Potěžil bych si tu normálně. Atlíčná robota! Můž revolveris? Guten Tag, meine Freunde! To karev. Guten Tag, meine Freunde, Ribe! Halo, halo, Delta, už tady. Jste našli zbraně, ty vole, už? Co tu kur... děláš? To je krásný! To je ten, co se tu stalo? Počkej, to jde prostřelit. Aha. Pájo, tady je to takový... romantický. Tam to bylo hezký dole. Když mě strejda bral do... Peťo, slyšíš mě? Jo. Ha! Byl traitor nebo ne? Byl traitor! Byl, vol. No, tak poslední, Delta. Halo. Delta, proč se tady klečíš? Já nevím, kdo to Henline? Pojď sem, nebo půjdeš na Schindlerův seznam. Vojto? Guten Tag! Hej, vy mě neslyšíte? To víš, že tě slyšíme, ty hajzle. Nestřílej! Ty mě neslyšíš! Kámo, slyšíš mě nebo ne? Ano, oh. Slyším tě, vole! A proč na mě nemluvíš, tak je... Minecraft je svět plný nedorozumění. A voz, vole. Jaký voz do p***y? No... Počkej, vlastně v Minecraftu nejsou žádný vosy, já jsem to splet, sorry. Tamhle někdo tam nemá helmu, vole. Kde detektiv Payne? Tamhle někdo ne... Tam někdo chcípnul! Aha. Ty jsi chcípnul. Do prdele. Do prdele. Kluci, já bych to vyřešil... Takhle bych to vyřešil. Počkej kámo, můžeš vyndat... Jenom jeden, jo, dáme ruskou ruletu. Tak jo. Hlavě ne, to se váže hlavě. Počkej. Oh, dobrý, nic, mě to cvaklo. Mám každým přidat helmu? Ne, vůbec ne, mi nebejš tři jen akci jít. Musíš to pustit. Jo. A mám to protočit? What the fuck? On se odstřelil do okam. Proč? To je nebudné. Ale teď on má svůj, on se tam odstřelil. Co se děje? Kdo? Žeš, Peťo? Já jo, ale... Ne, běž ode mě, Delta. Tak to je Sonics. Kdo ještě žije? Skovávám si před deltíkem, nevím kam zdrhnu. Jo, ty určitě. Já jsem tam dole u vody. Já nevím, jak se tam dostal, takže já zůstanu, kde jsem, hele, radši. Pacha na deltu. Že tady nemůže být jedna prda na bráň. Ježiš, ještě. Jo, pojď sem. Teď jsem zpátky u té vody. U té vody, jakoby, jak jsme byli, jak jsme si dělali roulet. Já jsem v té díře dole, pojď sem. Peťo. Ty vole, mě se doseká, mám 300 FPS, kámo. Kde jste všichni? Kluci, tady na té mapě je detektor, pojďte všichni dolů, táme do toho skladu. JJ, tam je detektor, tam můžeme hledat. Jo. Pojď, já jsem se mutnul. Já tě slyším. Jo, tak proč mi neodpovíte, že mluvím? Já tester, hoši, pojďte, proč mi neodpovídá? Ty vole, co ty mě tak celou... Pojďte! Ale tak co? Pojďte na testovačku, Za chvilku bude přes. Tam, běžte, rovně. Tady, pojďte. Alkane, vyndy nějakou... Alkane, proč je prostřílený na prdeli, Alkane? On se posral, to nejsou stavy. Ale já bych dal Deltu jako prvního. Deltu bych jako prvního. Já tam jdu klidně. Já taky, nevěřím Deltu. Pojďte, pojďte. Kamo! Sonixi! Je to Delta... To je všechno naživu, jenom Petr. Woo! Yes! Sorry. Jo, s tím nožem to bylo dobrý, já jsem vůbec nevěděl, že tady můžeš mít nůž, ty vole. Já jsem to teď zjistil, když jsi traitor a dáš si ten gadget menu, tak tam máš nůž prostě a kevlarku třeba nebo snipu. A jako detektiv prej taky můžeš menu. Nakupovat, hele. Já jsem detektiv, tak počkej. Mám pít, mi to sem. A kam ale? A! Ty vole, tamhle, ten, ta, ne, vem to, to není on, vevnitř, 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 tady v tí malý? Jo, tamhle zpravo, ve dveří. Jo, vidím, vidím, utíká zadem. To mám.
Jak mu to hned došlo, to že bylo? Prostě musí zemřít David. Hezký autíčka tady mám. Ty krávo, tak teď se cítím, sice nemůžu mluvit do vysílačky, ale tiu, to bude jízda. Když máš dvě uziny, nepotřebuješ vysílačku. Kámo, víš co mám já, vole? Co? Má bazuku, ty vole, já tady běhám s tuhle p***nou a on má bazuku, vole. Kamo, ty jsi gangster, ale bílej gangster. Tamhle jsou dva. Kluci, pojďte k testru hezky. Hele, všichni, já bych, aby všichni vyhodili primární zbraně tady na ulici a šli jsme se otestovat. Aby to bylo safe, až na Sonixa. Ale Sonix tam nemusí, Delta, jo. Protože, kluci, první pas Delta, protože tady není. Jedinej, vole, nevěřím mu. Ten nakupuje, hajzle jeden. Na střeše. What? Co se děje, to co jsem ti prover? To RPGčka jsou odkupovat. Ne, nemohli. Vyber to si šel pod nůž. Já jsem kámoš. Pavli, sorry. Já jsem to trošku posral. Ne. Zkouvej tu zbraň, zkouvej. Ne. Já to vím, co se bude dít, když mi to ukáže, jsem innocent. Hele, ale ne. Všechno jsem innocent, vole. Co jsem tady, já už ji nevěřím, protože jsem innocent. Dobře. A tam jde Pavlis třeba. Prosím tě, hlídej to. A tam jde Pavlis. Jdu tam, kámo, já mám svědomí čistý. Ne, to ne, počkej. Já to chtěl říct, že to musí být on do prdele. Kámo. Jakou snipu, kámo. Ne, kdo mě střílí? Proč mě střílí ta píč? Kámo. Kdo to byl? Kdo mě střílel, nevím. Delta, ty budeš zase dělat problémy. Ježišmarja, co děláš? Co, proč to zabil? Ne, Delta, Dostal. Přijím mě Delta, kámo, co mám dělat? Zabil, vole! Ne, proč jsi raketou, kámo? Sonixi, co děláš? Teď ty v dimentále, ty vole, to mě posar! Jono, to mě posar, proč jsi zase mě zabil, kurva? Proč já jsem dostal RPGčkem, když jsem byl tak... innocent. Kámo, s tím RPGčkem to bylo top. Jak tomu Alkanovi nikdy nedojde, kdo je traitor, když po něm střílí? Ne, proč pověš? Chudák. A ty, já jsem tvůj kámoš, pojď sem. Ale jsem detektiv, takže všichni půjdeme všichni do detektoru, ano? Všichni. Ano, pane. Kluci, odprás... Ne, stojte, prosím, stojte všichni. Ale. Ne, to jsem byl vidět, kurva. Co jsi to udělal? Ten Delta, jak se s tím nestará, víš co? Já myslím, že už zalezli a najednou se dostal dozad. Jenže ty dostaneš i pistol s lumičem, ona je v levý ruce, já s tím nevím co to máš ty? Taky hovno. Počkej, už jenom Sonix a Delta. Co to říká ten Sonix? To prdele, near death! Near death! Ty vole! Čem to je na Deltu? Jak tam jde? Já se posadu. Tak Sonix stačí, když přežije, no. Delta má 20 vteřin na to zabít. Jinak vyhraju Innocenti. No a za 10 vteřin ho nezabije. No. A jemu to nedošlo, že jo? Ty vole. Delta nevíš, jak dlouho bude ten sk***** vrtaj. A nikdy to by nic. No. Jsem Innocent. Já taky, to tak ty. Ti budu věřit. Kolik je no, Innocent? Okay, já to bude taky. Baka. Pojďte se otestovat. Hele, já bych dal prvně Sonixa. Dobře. Jo, a pak mě, jo. Tak běžte. Deltu teda, sorry, Deltu. Všichni tam zbraně. Všichni Delta, proč jsi tak ne... To jsem udělal za sebou. To jmenuješ. Peťa jde jako první. Dobře, ale tak pojď, on tam zdrhý, pojďte. Opakuju, Delta jde nakupovat. Já tam nejdu první, jestli mě řízne, vole. Nejdu tam první, on bude řezat, kámo. Pavlis, nechceš si vzít dlouhou zbraň do ruky než ten revolver? Ne, tohle to je dobrá jagana. Ah! Do p***, věděl jsem to! Kaš... to jsme dopadli za. No, to vidím, vole. Proč jsem měl lopu zbraň? Nice. Já dostal nožem za lopatky, ty vole. Pojďme my dva detektory, ať si důvěřujeme. Pojďte v pre-roundu se testovat, nebo jakože k tomu. Ty vole, doufám, že to nebudeš, když máš broku. Fuh. Chci ti věřit. Prosím, zandej tu zbraň aspoň. Dobře, ale běž dovnitř, chci ti věřit, vole. No, tam se to sype už, vole, to už je jedno. Co mám dělat? Počkej. Jak to zapnout, vole? To je na těch dve... Ne. Hoši! Hoši, Petr Traitor, p***o, zase na mě jel nouž.
Prosím, kdo jste přeživší, pojďte se otestovat, prosím. Petr byl traitor, kámo. Dal nůž zas. Proč mu to říká? Protože jsem umřel víckrát při nastavování či testování něčeho. Ale detektiv. Ale detektiv. Ale kámo. Chudá Kalkan. Má ten štít, ty vole. Jo, no. Má pan Jelce v práce, nemám! Hajzel, vole! Ten štít, ale to musí se tak dávat. Byl straighter. Ne. Tamhle za tebou, bacha! Za tebou! Jo! Hajzlu! Okay. Poči, jsem innocent. Potřebujem detektiva. Myslím, že to je ona, ta mašinka na to zapnutí. No určitě. No tak hey, tam vlezte. Delta běž. What? Ne, nestřílej si pár rozstřílej. Počkej. Aha, já mu věřil! Ne, já mu věřil. Jak chce někdo zahrát ruletku? Já zahraju ruletku s Uzinama, jestli můžu. Máš dvě Uziny? Mhm, chtěl bys je otestovat? Ne, prosím. Máš pěkný maskáče. Posraný. Peťo. Ano? Pojď prosím dovnitř. Já tam nechcu. Já to chci vidět. Měrem s tobou, vajen detektiv. Dovnitř, pojďte se někdo aktivovat. Peťo. Co je? Petře. No ty máš můžu zase. Drž bubu a chci ti. Taky to je jedno, pojď sem. Ty vole, co tady se děje? Hoši, jdu cestovat Alkana. Pojďte se prosím podívat do skladu. Bliká to zeleně. Bliká to zeleně, kámo. Já to nevidím. Kde to vidíš, jak to... Vlez tam, Peťo, nebo někdo. A vlezte tam kdokoliv, já musím vidět. Alkana! Delta. Tak jo, kluci, teď uvidíte nějaký věcičky. Já chci být traitor. Ne. No. Ale, teď jo. Běž ode mě. Ty šibole, vole. Já nevěřím. Kámo, já tam... Počkej, kluci, otestuju Sonixe, vole. Traitor, Sonix traitor, takže Petr taky, protože přišli spolu sem. Ty svině. Proč mu věříš? Prosím, Boris, proč, ale já nic neudělám. Počkej, ty jsi fakt nebyl traitor, ty vole, já se poseru. Jo, Sonix byl traitor, Petře. Já vím, ale myslím, že ty jsi právě. Boris, tak já mám intuici. Ale to hra nějaká pak jako detektivní práce. Jsi traitor. Co, Pavlis, já to budu dělat každý kolo, to stejně. Dobře. Udělám se na tebe, traitor, a dám ti do hlavy. Dobře, přesně tak. What the f... Kluci, víte, co je to survivalist? Počkej, my jsme detektivé 2. Jo, my jste dva detektivé. Ne, já mám survivalistu. Běž, nevěř na mě. Já jsem z tebe nervózní, ty střílíš jen tak. Já? Já mám taky! Upluj si ho. Jak si ho dám? No ty si ho nedáš, já jsem survivalist, takže mám i shield u toho. Kluci, co když vám řeknu tím pádem, že to je Delta a Pavlis? Tak je zabijem asi, no. Ale počkej, stop, jestli to... A tak nemusíme. Tak nemusíme. Dobrý. Hej. Co děláš? Bacha. Hej. Jdeme za ostatníma. To by bylo dobrý, ne? Chceš bůl, vole. Kluci, Pavlis mě chce zabít. Stojím tady, už bych ti dám mou zprávku, vole. No to je ta fléra, není vidět mrtvola. Zbavíme se důkazů, jo? Co děláte? Proč po mě sypeš? Já věděl, jak bereš z mě zbraně, tak si myslím, že tam někoho sejmu. Ne, mi to padá furt z ruky, ne. Ale tady kurva, kde z vás sípěl, vole. Vy jste boba, co? Co to je? Chceš se brát? A tu jsem zapomněl, Delta. A to nejde vyhodit. Kde je ta kudla? To je docela dobrá věc. Počkej, nemusí ho vidět. Naschledanou. Vy jste dva ještě? Je, ne.
Podprás jsem ti kámoš na střeše, viď? Ne, to je bez nábojů. Ne, ne. Kur... Do... Nic jsem neprovedl, vole. Tam se střechy někdo střílí naproti, já nevím, kdo to je. Po všem, co se hejbe. To jsem nebyl já, to byl Delta, to byl detektiv, Delta! Detektiv, detektiv dostává. Pavlis, je to Pavlis, je to Pavlis. Střílí detektiva. Kde je pode mnou? Deles nahoru. Já jsem pod tebou, jestli jsi na bance. Jo. Co se děje? Kde je kdo? Já jsem tady schovaný na střeše. Peťo, Alkan po mně střílí, vole. To jsem debil. Pavlis, pojď si pro mě, jestli chceš vyhrát. Sorry, Alkane. Já měl trošku zkrát, vole, v hlavě. Co to je, tak pojď, ty zmr... Si tě vykempím. Jau, to jsem vidět. Tak by si byl možná trošku... Ahoj, Peťo. Jak se vede? Jdeš pryč. Nejdu. Čekat, že jako co? Ne, do píče! No takový outplay! To je jako... Co jsem to dostal?